Čau, já tě zdravím. Dneska ti to extrémně sluší. Prozrať nám, kolik hodin jsi strávila u zrcadla? Strávila jsem tam asi 15 minut, protože jsem jako vždycky nestíhala ráno a dobíhala jsem na poslední chvilku, takže asi 15 minut. Proto mám tu čepici, já jsem se ještě nečesala. Nacházíme se v současné době na Nabersvali Expo. Jak se ti to zatím líbí? Super, úplně bezvadný, perfektní, akce skvělá, jako vždycky bych řekla. Strašně moc lidí, fanoušků, skvělý, prostě užíváme si to. Myslím, že celý náš Amix tým, prostě perfektní lidi, jsme taková druhá rodina, takže za mě super. Jsem ráda, že jsem zase všechny viděla a že jsme si to užili. Ty jsi tady byla i loni? Byla. Když to porovnáš? Letos, 100% lepší. A může být konkrétnější? A víc lidí, víc fanoušků, akce byla zmáknutá daleko líp organizačně, řekla bych, soutěže, lepší semináře. Myslím, že takhle celkově to by bylo letos už vychytanější než oproti loňskému roku. Náš tým se v tomto roce rozrostl o 3 členy. Co bys jim popřála do budoucna? No, hlavně hodně úspěchu, hodně štěstí a aby dobře reprezentovali náš tým a aby k nám zapadli. Ty sama už si u Amixu další dobu. Prozraď nám, jakým způsobem ti Amix pomáhá plnit své sny. Chceš vidět částku? Nebo co? Ne, samozřejmě Amix mi pomáhá finančně, tak i samozřejmě co se produktů, doplňků z suplementace týká. A díky nim jsem tam, kde jsem, že to je super. Dneska si uvedla, že si dáváš trošku pauzu od závodění. Může být konkrétnější? Hele, zatím to mám takový nejistý, zatím přemýšlím, uvažuji pro a proti, zvažu, nevím, jestli ještě jakoby chci závodit teď v této sezóně, uvidíme. Myslím, že moje tělo jako dostalo docela záhul v minulých sezónách, takže bych si asi možná chtěla dát teďka trošku volnější režim, zatím si to užívám, užívám si rodinný život s přítelem, s partnerem pejskem a takový ty normální všední věci, takže uvidíme, cvičím prostě dál samozřejmě všechno, ale úplně nevím, jestli to bude letos jakoby nebo tuto sezónu na závody, uvidíme. Když se naskytne dobrá příležitost, závody, které se mi budou líbit, tak třeba to hecnu a řeknu jo, ok, jdu, ale zatím nechávám to volný a otevřený. Ty jsi mluvila o letošním roce, jsou trošku dlouhodobější plány. Tak daleko se zatím nedívám. Říkám, ještě ani nevím, jestli půjdu tuto sezónu, takže další sezóny a roky jsou prostě pro mě ještě hodně, hodně daleko. Nechci to takhle nějak plánovat. Takže držíme ti palce při rozhodování a přejeme hromadu úspěchů. Děkuju moc, díky. Čau, ahoj.